Přátelé, já vás všechny zdravím a vítám vás na mém projektu, nebo řekněme na našem projektu, který jsem udělala, jak víte, dělám srdíčka, všechno s láskou. Takže posílám tuto zprávu vládě a věřím, že se vy ke mně přidáte. Takže Pracujte pro lid v lásce. Souhlasíte se mnou? Přidáte se, když si zjistíme všechny fakta, jak se dostat k kládě, jak to předat Babišovi či panu Primulovi, všem těm pánům, co jsou tam nahoře a rozhodují o našich životech. To si přece nemůžeme nechat vzít, teda nechat, nenechat si to vzít, co rozhodnutí, že, si, že to nebudeme, že s tím nesouhlasíme, že někdo bude rozhodovat o našem životě jestli budeme žít, jestli budeme dýchat, anebo se budeme strachovat. Tohle to přece nedovolím. Takže další zpráva je, abyste to správně, vládněte v lásce ve své zemi. Souhlasíte? Takže se ke mně přidejte, zde je zpráva pro vás. Ode mě a hurá do toho, jak budeme měnit naší zemi. Jak? V lásce. Není to iluze, přátelé. Co je dneska iluze, je zítra pravdou. Země je na, tak, na restartu, na absolutní transformaci a myslím, že celá společnost také všichni se mění. Vlastně jdeme směrem k lásce, ke světlu. A věřím, že vy s tím souhlasíte a že chcete tím směrem dít taky. A že si přejete, aby vláda s náma skutečně jednala v lásce a nezacházela s náma tak jak se nyní děje takže tohle je můj protest v lásce vaše Anel a těším se že nás bude hodně hodně hodně